tak se liguje to. Nesmínil jsem. My jsme udělali manévr na jejich rážku, že nemají to pít, ty vole. To je taky, že nás zachránili, že jo? My jsme zachránili, to je jasný. Až v tom případě nám podléhá loď plný kontrole, no. Protože cokoliv se na moři zachrání, je to PTOS, tak propadá, takže dobře. Ale vy jste zachránili Honzu, takže Honza propadal. On tam měl ten záchvěc. Ale vy to tady zvládneš. jasně. Vy taky, na skolávka. Budeme slát HBO nový díl. 7 My jsme tady uvázaní, někde, in the middle of nowhere. Já jsem rád, že počasí vyšlo. Včera bylo hrozně alkohol. Včera si se spálil, jsme včera spálili, takže dneska je to ideální. Ale my jsme se k nám vlastně přišli pobavit, co? Tady všichni smějeme a tamhle posádka. Taky jsem. Přijde pokud Pojďte si posádka uvědomila. vážný ksichty a čekaj, jo. Jste nějaký dívko, vole, dáme film, dáme Počkej, film. potřebujeme vezmi na kole teda. Jsme na kole 1, 2, 3. Dejte dole, vezmi na kole trojku. Jindro, nepojedeme to po třetí, že ne? Jste na bod na kliku, ty vole. Nejlepší je, Ty si dělá, bro. nejlepší je, že to máš rád. 14 dní na moři, 14 dní na moři. Já jsem Říká se ti si, že to baví, vole. Baví, vole. Ty prostě kliky vyhledáváš. Já vás kliku hlavně s tebou, vole, to mám. Když jsme měli ráno, jsme jeli To má vajíčka. chtěl obrovskou kliku. Ne, Barry stál za mnou, já jsem tam byl s tou tyčí a Barry za mnou stál tou klikou. Pojďte sem. Vajíčka. Hrozně bolí tou klikou. Pojďte sem.